Dobré ráno, milí přátelé. Tímto krátkým vstupem bych vás chtěla informovat, že v naší organizaci proběhne celoplošná vakcinace na COVID-19. Proběhne ve dvou etapách, v dnešních dopoledních hodinách a v pondělí 18. ledna přijede k nám mobilní tým z Olomouce, který zajistí toto očkování. Budou se očkovat jak zaměstnanci, tak klienti. Věřím, že tento krok pozitivně ovlivní momentální situaci nejen u nás, ale v celém světě. Děkuji za pozornost a příjemný den.